Nazdar, lidi, tady Kaša a dnešní unboxing je sponzorovaný značkou a... No dobře, tak ne. Je to normální unboxing. Třeba někdy příště. Pojďme na to. A protože opakování je matka moudrosti, tak zase jako vždycky děkuju moc za podporu u těchto videí. Jenom díky vám můžu dělat tyhle ty skvělý věci. Děkuji moc a pokud už jste sdíleli, napište do komentářů. Sdílel jsem a jsem Bourák, já vám dám zase like na váš koment. No a pokud napíšete nějaký fakt pěkný, tak vám ho třeba i osrdíčkuju. Tak, každopádně, dneska tady máme Adidas. Takže, pojďme se pustit do toho, co tam vlastně uvnitř je. A já popravdě nevím, jelikož je to fakt těžký. Jako... Zase velikostně by to nejspíš sedělo na nějakou pistoli, zaostřím, prosím, děkuju. Ale zase úplně netuším, těžko říct. Takže pojďme se podívat, co je uvnitř. A rozhodně tam nebudou boty. Kdyby vás to zajímalo, tak boty, které tam jsou... Nebo které tam byly, jsou tyhle. Kdybyste viděli člověka, který má na sobě, tak je možné, že mi poslal tuto zbraň. Tak, já už zase nevím, od koho to bylo. Mám to tady už zase delší dobu na mojí hromádce, která teďko zase přidala nějaký přírůstky, takže máme se na co těšit. Ale tohle je jeden z těch starších balíčků, takže už zase absolutně netuším. A o to je to lepší. Tak, pojďme se podívat, co je uvnitř. OK. Bublinky. Bublinková folie. Tak, potom papír a už chápu, proč to bylo. OK. Dobře, přátelé, tak jo. Už chápu, proč to bylo tak těžký, jsem chtěl říci. Protože je tady 4600 mm 0,25 kuliček. Ideálka, 25 se vždycky hodí. A doporučuju se používat většinou do dalších zbraní, ale i do pistolí. Takže tak, záleží zase, záleží podle vašich potřeb, ale 25 jsou takový ty nejvíc doporučovaný. Většinou, když si kupujete nějakou zbraň, tak tomu doporučuju 25. Já jsem osobně používal 28 a přišlo mi to lepší, ale do DMR-ka, takže... Tak. Ale to, co je zajímavější, krom kuliček, které jsou teda taky super a hodí se vždycky, tak je pistole, která tady je. No a dalo by se říci, že to není úplně pistole, že je to spíš takový kanón. Moudřejší už asi budou vědět. Jedná se o KG-195. Více známou též jako Desert Eagle. Ohoho, OK, dobře. Odkládám krabici, protože tohle musím vidět. Dobře. Desert Eagle, pokud nevíte, tak je nejsilnější, nebo dobře, jedna z nejsilnějších pistolí, které můžete sehnat. Střílí 50 kuráží. Oh! A je to fakt kanón v ruce. A pro mě to bylo vždycky hra, da, pistole z her, kde fakt už to nejlepší, co můžete získat, je fakt Desert Eagle. Nevím, jestli bylo třeba v Call of Duty, ale minimálně ve Far Cry si pamatuju, že byla. Určitě byly hry, kde jste dokonce mohli dual wieldovat akimbo prostě style Desert Eagle. A pro mě Desert Eagle byla vždycky taková ta brutální pistole. No a... Ožiš, to je těžký. OK, tady ji máme. V černé barvě. A tohleto... Je celokov? OK, tak se nedivím, že je to tak těžký. I ten zásobník sám o sobě je těžký jak něco. Minimálně se podívejte fakt na velikost toho zásobníku. Mám tady nějaký, když to porovnám s plničkou, jo? To je fakt brutálně velký zásobník. OK, je tam plyn? Není tam nic? OK. Desert Eagle se mi taky mimochodem líbí hrozně z toho důvodu, že má takhle dělený ten závěr. Ohoho, OK, a natahuje se takhle, to je fakt ale hustý tohleto, fakt obrovská pistole do ruky, já mám tak nějak normálně velký ruce a vidíte, že ta zbraň v mojí ruce vypadá obrovská, takže tak, jinak funkční pojistka, super, a
všechno vypadá naprosto, ale naprosto funkčně, dobrá. Já se pomůžu, tady ještě v balení něco není, už jenom papíry, dobře. Tak to nejdůležitější asi už máme. Hoho, já se nedivím, že k tomu dávali 25ky, ale my do toho samozřejmě zase dáme 0,2, aby jsme to měli jak porovnat s ostatníma pistolema. Ten zásadník je fakt brutálně těžký a vemte si, že byste jich sebou nosili prostě třeba, já nevím, 5, abyste měli na výměnu. To je fakt brutus. A good luck sehnat nějaký pouzdro, do kterého tohle sto bude sedět. Takže tak, jinak já vím, že mám zase černý tričko, tak já vám to ukážu takhle na odlesku. Fakt krásná zbraň, já mám Desert Eagle hrozně rád, ale doteďka jsem měl pouze manuálku, která teda byla plastová a nic moc a navíc se mi rozbila v jednom z předchozích videí, takže hej. Ale Desert Eagle byl vždycky na mém bucket listu jako zbraň, kterou jsem chtěl, takže mega nadšenej. Dobře, já jdu vzít chronograf a dát tam plyn, kuličky, naladovat to, připravit to a pak vyzkoušíme, jak silně střílí. Tak jo, přátelé, mám to naplněný a trošku se tomu nechtělo nechat se naplnit, tak doufám, že ten plyn nedojde nějak brzo, ale možná to jenom dělám blbě. Ten zvuk prostě, hej. Je to hustý. I tohle to je prostě masakr. Dobrá, pojďme si zkusit vystřelit. OK, 330 na 1,01 joulu. OK, dobrý. Další střela 311 na 0,9 joulu. A další střela je 330 na 1,01 joulu. OK. Takže poměrně docela dost silná plynová pistole. Je to podobný jako některé moje plynovky, ale je to hodně vysoko na tom listu. Já vám tady někam dám samozřejmě zase tabulku. OK, takže střílí to krásně. Střílí to nádherně. A pojďme vyzkoušet, jak je to přesný. Takže. OK. OK, to je krásně přesný, přátelé. To, že to předtím nepadalo, byla moje chyba. Ale ty bláho, dobře. A takhle se to krásně uzavře. Já jsem nečekal, že Desert Eagle bude takhle přesný, to je fakt mega nice. Jakože já jsem hodně nadšený. Já jsem mega hodně nadšený. Od koho to je? A výrobce K něco? Ne? Abych vám to řekl. Tady je značka, jo, na tomhle tom. A když to tady luštím, tak to vypadá jako KFC. Dobře, doufám, že to není KFC Gana, prostě. Buď je to HFC nebo KFC. A vypadá to spíš jako KFC, což je teda docela ironický. Ale dobře, tohle je brutus. Tohle to prostě chcete mít ve svý sbírce. A už mám jako ta kvalita zpracování a všechno. Prostě slyšíte. Fakt je to mega hustý. Dobrá, tak jo, tak to by byl dnešní unboxing. Máme čím střílet a vždycky se najde na co střílet, takže já bych řekl, že super. Doufám, že se vám dnešní unboxing líbil, já jsem mega, mega nadšenej. No a jo, pokud se vám líbil, budu rád za like, popřípadě nějaký sdílení tohohle videa, jako vždycky moc to pomůže a díky moc. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a čau čau.